Tak dobré odpoledne, mé jméno je Jiří Průšaft. V CZNIKu jsem měl na starost jeden projekt, který se jmenoval GenChess a zaměřoval se na podporu zavádění IPv6 ve státní správě. A Ondra Celetka mě požádal, abych tady na té konferenci představil trošku, jak je na tom státní správa s IPv6. A proto jsem si připravil takovou odlehčenější a netechnickou prezentaci tady pro vás, s tím, že abych vás pozitivně naladil, tak ty má zjištění jsou taková, že ta státní správa na tom svou IPv6 není vůbec špatně a je na to možná lépe, než si dokážeme představit. Já tady těch slidů nemám moc, ale připravil jsem si na úvod takový jeden slide, ve kterém shrnuju, jak je vlastně na tom, jak jsou na tom státní politiky a různá usnesení vlády, která nařizují jednotlivým institucím, to znamená ministerstvům a úřadům, povinnost zavádět IPv6. Tady v té oblasti musím říct, že česká vláda je celkem progresivní a začalo to už někdy v roce 2009, kdy bylo přijato usnesení vlády 727, které říkalo, že všechny ústřední orgány státní správy, co jsou ministerstva, další orgány jako ČTU, Český statistický úřad a podobně, mají povinnost zahrnout požadavky na IPv6 při nákupu všech síťových komponent nebo síťových prvků a zároveň mají zpřístupnit své internetové stránky, bylo tam stejně internetové stránky, jako je teď v tom nešťastném zákonu o hazardu, a zároveň veřejně přístupné služby e-governmentu pomocí IPv4 i prostřednictvím IPv6, a to od 1.1.2011. Jak už to tak bývá, dlouhou dobu se nic nedělo a od někdy v prosinci 2011 jednotlivé úřady IPv6 začaly pomalu zavádět. Tady já mám schválně zvýrazněné to veřejně dostupných služeb e-governmentu, protože vám k tomu pak řeknu jednu takovou pikantní historku. Když v roce 2012 vláda připravila strategii Digitální Česko, tak tam se opět na IPv6 zaměřila. Tenkrát já jsem přešel po 10 letech ze státní správy do CZNIKu a začal jsem se tady tomu tématu trošku víc věnovat a snažili jsme se to trošku postrčit. Digitální Česko zdůraznilo ten význam té IPv6 a řeklo, že to, co dělá to předcházející usnesení 727, je málo a je potřeba toho udělat trošku víc, co si myslím, že bylo správné. A 18. prosince bylo přijato usnesení vlády 982. A takové, co jsem měl na kurzech pro úředníky, když jsem to porovnával, tak jaký je rozdíl mezi tady těmi dvěma usneseními, protože ne, asi všichni z vás jsou tady zběhlí v té terminologii té státní správy, kde se opravdu hraje se slovíčky, tak ten hlavní rozdíl je v tom, že to usnesení z toho prosince 2013 zavedlo povinnost IPv6 na všechny relevantní výběrová řízení. To znamená, už to nebylo jenom na síťové komponenty, ale bylo to i na dodávky webhostingu, je to i na dodávky konektivity a podobně. Tady, když jsem poslouchal ty přednášky přede mnou, tak zajímavé, tak třeba s tím hodně bojuje Microsoft v rámci svého cloudu, protože se to samozřejmě stahuje i na cloud. A pak tam je taková jedna větička, když byste si to usnesení vlády přečetli, a to je zajistit dostupnost mailových serverů přes IPv6. A proč je tam zajistit dostupnost mailových serverů přes IPv6? Tak ta historka je spojená s tím, že když Ministerstvo průmyslu a obchodu obesílalo ty jednotlivá ministerstva, ptalo se jich, proč ještě nemají IPv6 tady a tam, kdy jim CZNIK k tomu dodával ty podklady, tak jeden z úřadů začal zarputile tvrdit, že oni nemají IPv6 na svých mailových serverech, protože mail přece není součástí veřejně dostupných služeb e-governmentu. A celá ta snaha ztroskotala na tom, že jsme nikdy nenašli legální definici, co je to služba e-governmentu, a proto se to tam muselo dát tedy explicitně. Tak to je jenom taková odbočka, proč je důležité i v těch usneseních vlády mluvit přesně, protože ty možnosti, jak to obejít, tak se vždycky najdou. Vlastně shodou náhod den poté, co bylo přijato tady to usnesení, tak v té aktivitě pokračoval Český telekomunikační úřad, který publikoval pravidla pro využívání řízení datového provozu, takzvaná pravidla síťové neutrality. A i tady v těch pravidlech zmiňuje IPv6 už jako součást telekomunikačního provozu a síťové neutrality. Byť by se mohlo zdát,
že vlastně ty jednotlivé aktivity spojené s IPv6 usnuly, tak tomu tak není. V tom usnesení 982 byl ještě požadavek zajistit vlastně podporu IPv6 v rámci všech projektů financovaných ze strukturálních fondů. Čím se to usnesení vlády dostalo a zasáhlo nejen ty státní instituce, ale i jejich dodavatele, případně další příjemci ze strukturálních fondů. A na to teď navazuje v roce 2016 aktivita, která je vedena Ministerstvem pro místní rozvoj a Ministerstvem školství, mládeže a tělovýchovy. Možná jste slyšeli o tom, že v současné době vzniká v rámci IROPu, což je ten velký dotační program, a v rámci jeho osy 2.4, takzvaný standard konektivity škol, který definuje, co je to bezpečné připojení školy k internetu, tak aby si to ta škola mohla zaplatit ze strukturálních fondů, konkrétně z IROPu. A opět tady jsou dvě věci, které zmiňují IPv4 a IPv6. Tady jenom upozorňuji na to, že byť je to neveřejný návrh, tak on už měl být publikován někdy na přelomu května, června, zatím se tak nestalo, ale v té poslední verzi tady ty dva požadavky spojené s IPv6 stály jsou a nevypadá, že by měly vypadnout. Proto tam také ještě nemám ten datum. Tak, co se týče toho, jak si státní správa vede, tak my jsme tady viděli, jak by si státní správa měla vést a kdo všechno by měl IPv6 mít. My v CZNIKu jsme dělali dlouhodobý monitoring toho, jak si státní správa vede a kdo, jak já říkám, kdo má a kdo nemá. S tím, že tady údaje, byť ten projekt náš skončil někdy před rokem, tak já jsem se teď aktualizoval k 3.6., aby byly celkem aktuální. A tady vidíme ty výsledky s tím, že jsme se zaměřili, tady byla o tom hodně diskuze, na tu stránku obsahu, to znamená, zaměřovali jsme se na to, jak jsou na tom ty jednotlivé webové prezentace, ne jak je na tom ta konektivita. Já myslím, že ty výsledky jsou celkem jasné. Tady bych chtěl jenom zdůraznit to, že ministerstva a ústřední orgány státní správy, to znamená ty první dva řádky v té tabulce, to jsou orgány, které jsou přímo dotčené tím usnesením vlády. Ty další dva kraje, pro ty je to doporučené, a obce s rozšířenou působností, tedy pro ně je to taky doporučené. A myslím si, že tady krásně vidět to, že když je to usnesení vlády nějakým způsobem zavazující, byť nemá přímé sankce, tak se ty ministerstva podařilo dohnat k tomu, aby si tu IPv6 zavedli. Těch způsobů, jak je k tomu dohnat, bylo několik. Od toho, že jsme dělali semináře, to znamená takovou nějakou méně násilnou formu, až potom, že jsme publikovali výsledky a studie, kdo má a kdo nemá, až to skončilo tím, že ministerstvo průmyslu a obchodu obesílilo ty jednotlivé ministerstva a ptalo se jich na to, proč ještě nemají a neplní ty požadavky, které vyplývají z usnesení vlády, což potom pro to ministra nebo předsedu úřadu určitě není příjemné a řekne tomu IT-kovi, ať už to tedy kouká do pořádku, ať už mu takovýhle dopis na stole víckrát nepřistane. Co je zajímavé a co bych tady chtěl vyzvihnout, tak my samozřejmě v CZNIKu měříme podporu IPv6 i v rámci české domény. A když to srovnáte s tím, co je aktuálně průměr za českou doménu, tak můžeme vidět, že minimálně ta ministerstva a ústřední orgány státní správy jsou na tom mnohem lépe, než je ten zbytek české domény. A to je, jak jsme tady slyšeli v té předchozí prezentaci, nebo v těch předchozích prezentacích, ta Česká republika na tom rozhodně není vůbec špatně, ať už si vybereme tedy tu metodiku, jakou chceme. Co je zajímavé, tak tři ministerstva nám stále zdorují a IPv6 nechtějí zavádět. Je to Ministerstvo kultury, Ministerstvo vnitra a Ministerstvo zemědělství. S ministerstvem vnitra si čas od času poměrně usilovně píšeme a oni nám tvrdí, že to závisí na novém CMS a na novém KIFSu a byť už uplynul rok, tak se s tím zase nic nestalo. Takže možná, že by byl trošku popostrčit. Další instituce, které to nemají, tak je Státní baňská správa, Český statistický úřad. Z těch krajů tak úplně nejhůř na tom je s IPv6 na těch svých webových prezentacích Plzeňský a Ústecký kraj, a pak o trochu lépe, to znamená, že mají IPv6 na těch DNS serverech, tak jsou ty všechny zbývající kraje, které vidíte. To znamená, že prakticky jediný kraj, který to dneska má, tak je Vysočina
a Liberecký kraj. Já jsem tady zmínil, že ta usnesení vlády nemají žádná sankce a často slýcháváme o tom, že usnesení vlády jsou jenom takový nezávazný politický dokument. Ale ono to tak není. Oni existují dvě poměrně účinné sankce, které nám stanovilo především to usnesení 982. První z nich je, že v okamžiku, kdy to máte v požadavcích usnesení vlády a je to závazný požadavek, tak v okamžiku, kdy to ministerstvo nebo nějaký jiný úřad vypisuje veřejnou zakázku, tak to musí dát do těch požadavků. Pokud to tam nedá, tak se ta soutěž může protahovat, můžou ji ostatní soutěžitelé napadnout a může to vést až ke zrušení potom té soutěže. Já tady myslím si, že můžu přiznat, že jednou odbor strukturálních fondů ministerstva vnitra takhle vypsal zakázku na webhosting. Bylo to už po nabití účinnosti toho druhého usnesení vlády a já jsem tady za CZ jako potenciálního soutěžitele to napadl, že tam tady ty požadavky nejsou. Takže oni na základě tohoto tam zahrnuli. Tím změnili zadávací dokumentaci, tím pádem se jim celá zakázka jako pěkně posunula. A pak ještě tedy pak vydali ještě nařízení, aby to dodržovali i ty další. Když jsme u těch EU projektů, tak tam samozřejmě to potom může vést i k tomu, že když přijde nějaká kontrola, ti z vás, kteří děláte nějaké projekty z EU, tak víte, že těch kontrol může přijít docela dost. Tak si to může někdo vzít a potom vám to dát jako neuznatelný náklad. Tak, co se týče toho, jak si veřejná správa vede, tak byť teď před chvilkou jsme viděli, že ne všichni to mají, tak v průměru si vedeme celkem dobře. Kdy CZNIC byl v letech 2012 až 2015 zapojen v projektu Gen 6, což byl takový jeden z projektů Evropské komise, který se snažil o to podpořit zavádění IPv6 ve státní správě. My jsme tam v CZNICu vedli mimo jiné aktivitu, která byla zaměřena právě na benchmarking, to znamená srovnání připravenosti veřejné správy v Evropě, kdy tam byla zahrnuta nejen naše státní správa, ale bylo tam zahrnuto i dalších 10 zemí z Evropy, včetně tedy jedné mimoevropské, to Turecko. Co jsem tady slyšel, tu dopolední přednášku Matěje Gregera, tak i my v tom projektu jsme samozřejmě ze začátku bojovali s tím, jak vůbec měřit. A musím říct, že ta otázka, jak měřit a stanovit tu metodologii, byla mnohem horší, než to potom technicky změřit. A my jsme po nějakých diskuzích v rámci toho projektu došli k tomu, že jsme si stanovili vlastně vlastní metodologii, která zohledňovala jak jednotlivé úrovně státní správy, to znamená národní, regionální a potom místní, tak zřízení v těch jednotlivých zemích, kdy na základě tady té jednotné metodologie se od těch projektových partnerů pozbírali ty vzorky těch URL adres, takže teď v tuhle chvíli si troufám říct, že máme celkem unikátní seznam nějakých téměř 3000 URL, které se zaměří pouze na státní správu a je to srovnatelné napříč jednotlivými státy. Nejvíc z toho 78% jsou města a obce, kdy samozřejmě to bylo hodně závislé na tom, jaký je to stát. Například v Německu je tam zahrnuto 666 měst, což Němci tvrdí, že jsou to pouze ta největší a nejvýznamnější. Když tam na druhou stranu je tam Slovinsko, kde je zahrnuto zhruba 70 municipalit, což znamená každá trošku větší vesnice. Ale jako jinak s tím bojovat nešlo. A my jsme vlastně u každé té webové stránky orgánu veřejné správy měřili to, co už tady bylo zmíněno. Byl to ten klasický test, to znamená dostupnost na webovém serveru a dostupnost 4A záznamu, dostupnost na DNS serveru a dostupnost na mailovém serveru. Tady vidíte ten graf s tím, že u každé té barvy vidíte vlastně plný sloupeček nebo plnou barvu a pak vidíte tu světlou barvu. Ta světlá barva u těch webových serverů znamená, že je tam 4A záznam, ale praktický test té konektivity se nepotvrdil. To vidíte i, že těch rozdílů není příliš mnoho. A v případě jmenných serverů a MX záznamů, to znamená, plná znamená, že jsou vlastně všechny záznamy, které k té doméně jsou, tak jsou IPv6. A ta světlá barva znamená, že alespoň jeden záznam
má IPv6, to znamená u těch jiných serverů, když tam jsou třeba dva jména servery, tak alespoň jeden z nich podporuje IPv6, což z toho pohledu dostupnosti je funkční. A vidíte, že i tady z toho vzorku nám vyšlo, že Česká republika je vlastně na tom nejlépe. Trošku nás předehnalo jenom Estonsko. Tam zase byl problém, ale v tom, že tam ten vzorek byl celkem malý a spoustu těch jejich regionálních webů sídlilo na jedné adrese, což vám potom, když vám 14 webů sídlí na jedné adrese a velikost vzorku máte 70 celkem, tak vám to ovlivní to celkové měření. Tak, Ondra už na mě tady gestikuluje, tak já to urychlím, tohle už je předposlední slide, kdy jsem si jenom přichystal takové srovnání a vývoj toho, což myslím tady ještě nezaznělo, jak se vyvíjela nebo vyvíjí podpora IPv6 v české doméně, kdy CZ tady ty testy dělá v rámci všech domén, to znamená zhruba toho 1,2 milionu domén, které u nás máme, a i ty data publikujeme veřejně a ve formě otevřených dat. Tak, za mě je to všechno, díky moc a samozřejmě jsem tady připraven k otázkám. Tak děkuju. Mám tady prostor na jednu rychlou otázku. Otázka žádná není asi, tak ještě jednou moc děkuju. Děkuju.